Jo, do těch úplně zadu. Aha. A možná to bude zavřít. Tak ne, ale to bude zavřít. Jo. Jo. Děkuju. Já pak se jdu. Těšíme se na pěšky. No jasný, celý žávě. Tady žádný sníh, tak uvidíme, kolik bude na horách. A zrovna tam mám stromy, jo, takže žádný pole trávy tam není. Já chci stromy pryč. Jo, no, to je zrovna oraný pole. Počkej, už tam je tráva, už tam jsou asi stromy. Sakra. Jo, pole bez sněhu, nemůžeme lyžovat. Jdeš do kamery, Matišku, Matišku. Je, já chtěla ty. Zasekli se tu auto. Dopravní kola. Tak jsem si to udělala.
Hromada kusí. Já tam dlouho vydrž. Ježíšku. A sakra. To stojíte, jak kdyby dával něco zadarmo. Večeře je v 6 hodin. Večeře je v 6 hodin. A kolik je kafe? Super. Výšla. Ty máš boty. Sněhu. Máš se zout. Tadím na to, kde mám pokoj, řekněte mi hned. Tady je 7. Tady je já. Máme tu jenom tolik poliček. Nevím, kam to všechno dáme. Já nemůžu v ty krosně. Ale ráda bych si aspoň měla... Fuj, já tady šla po toho sněhu. Jo, ale já nic nepotřebuju, já si nechám podat tu jednu a to mi stačí. Jo? Jo, a můžu zařít, já mám hrozně mokrčení, nepotřebuji se. Jo, aha, musím se. Nebo to pak vystřední. Čau. Zdolala jsem 5 kilometrů, možná 6. Ale ve sněhu. Což ve sněhu. A stále stoupání. Mám úplně zmrzlé vlasy a všechno mokrý. Jdu se slíkat.